Čecháme, mají víno. Nemáme scénár, pán režisér. Nebo už jde dole boxem. Je se dodýchat. Ja už asi cítnem. Vidíš, to každý deň by si mal toľko to trest. Nejaký koňok. Nadšenie. A čo si sľubuješ od dnešného dňa? Sa dobre najebem. To je interview? Pán Bočel, povedzte našim divákom. Tak diváci môžu rovno odtiaľto do p***e, lebo keď nemajú auto, tak nech sa odtiaľto spakujú. Fuj, hovoda. Ty to je kameň. Ale já mám začátku to, jo, Luky. Tam natáhneme. Stavíme, tu máte když zrcadla. Když tak ještě jednou. Cesta proti vínu netrvá hodinu, stromkama je sázena. Tam já jsem se zrodil, 8 let jsem chodil do Míšenice do školy. Tam já jsem se zrodil, 8 let jsem chodil do Míšenice do školy. Moje mládí uprchlo tak jako sen, ze všeho mi zbyla jenom v srdci mém vzpomínka jen. Pívečko s pěnou je nejlepší ženou, je nade všechny ženský, zvláště když je plzeňský, tak jak život praví, pijme ať malé zvlášť. Za maličkou chviličku, za českou písničku, už je tomu dlouhá řádka let. Pívečko po práci, Neváhej a toč to. co zná celý svět. Papíros, ty můj brácha. Rozehrála tatíka, kluky holky celou vesničkou. Vesničku. A tí hudba začne hrát, aby i můj duch hrát. Tuhle malou českou písničku. Tancujem a víno pijem, Ahoj, ahoj. On má rád každý děvčata z Jízlíček. Bouši. Děvčata máš Jízlíčeka často se tu rodí.
tuto dali a ukazujú ho. 1,50 m, to je malý. Mali tu bieleho asi meter mal, hej, ten bielý albín. A hovorí, že teraz zime skapal. A tí mali ten... Strážcom parku, lebo ešte nemá harmonizované zákony Rumunsko s Európskou úniou, hoci je v Európskej únii. On im dovolil normálne cez sneh, cez tie normálne mali legálny permit. Hovorili, že chlapci ešte tak 3 roky a potom vám to už ani nebude môcť dovoliť. Som chcel v Rumunsku urobiť fabriku na izolačné materiály, tak som tam išiel. No však ty si magor. Bol som tam 5 dní, som sa otočil, lebo tam bol trh jak svinia na zateplovanie, vieš, ten Bukurešť, to je... Nepoznám ja. My tam robíme reinsurance. Nemáš taky nic, když to dáme spolu dohromady, snad nám vyjdeš štěstí přijít. 50%, Milan. Přijde večer k nám, já chci něco dát. Ešte by si mal mať tej skúšku čestné legie. Pán Bůh nám daroval tak překrásnou zem, kde zraje vínečko a kde zátne chmel. Teď na zdraví připijeme tím vínem nebo pivem, ať vás se přátelství vždy spolu žijeme. Teď na zdraví připijeme tím vínem nebo pivem, ať vás se přátelství vždy spolu žijeme. Je, super! My ďakujem.